Čáp a liška. Stará chytrá liška a starý čáp byli přátelé. Liška udělala hody a pozvala strýčka čápa na ně. Čáp přišel a liška vyndala z hrnce kaši na prkno a jedli. Ale čáp nemohl tak čerstvě zobat, jako liška hltala, nebo než čáp jednou zobl, liška měla polovici sežranou. Čáp se tedy nic nenajedl. I udělal čáp hody a nachytal do láhvice s hrdelkem žab a ryb a pozval na ně tetku lišku. Když přišla liška, pravil čáp: Jeste, tetko, jeste. Ale liška nemohla z lahvice ničeho vytáhnout. Čáp strčil zobák hrdlem do lahvice a polikal ryby i žáby. Liška pak jen, co ukáplo, slízla a také se nenajedla. Po jídle ptal se čáp lišky: Jak vám chutnalo, tetičko? Liška odpověděla: Inu, bylo toho málo, ale ač neteklo, aspoň kapalo. Od té doby se říká: když neteče, aspoň kapá.